Here in the land of broken things, we burned our history lessons in the fires of childhood kings. When we run out of ammunition, when we exhaust our last defense, and we go from screams to whispers, this might all make more sense. Tak máš připravený. Jo, tak pojď. Tak jo, papa. Tak jo, papa. So all alone, I wanna run.
Nedostatky odstraňujte v dobré shodě a s úsměvem, protože úsměv a smích jsou drahokamy lidské tváře. Always in control, but at night I come home and turn the key. There's nobody there, no one cares for me. Oh, what's the sense of trying hard to find your dreams without someone to share it with? Tell me what does it mean? Pane Jiří Nováku, a dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Radkou Bukovanskou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Radko Bukovanská, a dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Jiřím Novákem. Manželství za právoplatně uzavřené. Away from me, I have nothing.
the strength of your love.